Strana 55, cvičení 2, přečteme si zadání. Přečtěte jména historických osobností. Boleslav s čárkou, tak to asi ne. Já si vemu tabulku římských číslic. Ta čárka znamená jedna a normálně u arabských číslic, když je za číslicí tečka, tak to znamená pořadí, jakože byl první. Aha, takže Boleslav první, takže to byl panovník, který pod tímto jménem vládl jako první. Boleslav druhý přemysl otakar. První přemysl otakar. Druhý Václav první, Václav druhý, Václav. Aha, tři čárky, Václav třetí. A pozor, Václav, co to je? Čtyřka. Takže Václav čtvrtý. Karel IV, Vladislav II, Ferdinand I, Maximilian II, Rudolf II. Tak, to jsme přečetli a vy si můžete zkusit něco o těch historických osobnostech zjistit. Já si myslím, že minimálně něco víte o Karlu IV.